Ahoj, tady Jerry, Mumu, Redisgolf. Po nějaký době spali jsme zimním spánkem. Tak, udělalo nám to dobře. A dneska jsme přinesli něco obzvlášť raritního. Já to nechám na tobě, ty jsi to zařídil, jak si to okece. Ty jsi to vymyslel, já to zařídil. No prostě nevím to zdržovat, dneska s náma přilítl jeden havran. A i druhý. A abyste nám opravdu věřili, že to jsou havrani, tak tady... To je to, co mě zaujímalo. Ze spoda na disku je vyražená webová stránka, název disku, logo a taky, pozor, první český disk PDJ Approved. To znamená, že je schválený pro turnaj PDJ. Mm-hmm. Ale to logo mají fakt pěkný, to člověče. Nedělal jsi to? Ne, logo jsem nedělal já, logo dělal Lukáš Burger. Hele, tomu nikdy jindy. Vyrábí to kucí? Vyrábí to Wingmani. A za touhle českou značkou stojí Lukáš Burger, ne, měl bych říct prvního Pepu Cacha. To je takovej, nechci říct šéf, ale je to jeho myšlenka. K sobě má Adama Literu a Lukáše Burgera. Kluky zdravím, kluci nám půjčili tyhle ty dva nádherný disky a my už se jdeme jenom rozplývat zase. Tak. Ale máme za sebou pár hodin. Lehce nám tu... Řekneme to teď nebo až po hodině? Ne, ty má to do nich nasypem. Hele, dotyka jsme se s tím házeli a já jako mám rád Hexe, mám rád Teraktora a tohle z toho... Je něco mezi... To jsme se shodli, jako nezávisle na sobě. A fantasticky to lítá. Je to neskutečný, je to kurva dobrý disk. No. Tak to je tak pro začátek. Ještě nějaký ty čísla, tak disk by měl mít čísla 5-5-1-1, s čímž já úplně jako neto, ale to uvidíte v těch videích. Prostě je to rovnej disk a na tom se shodneme. Ten disk je rovnej a jak říkali kluci, to co mu dáš, to udrží. Hodíš ho rovně, letí rovně. Hodíš ho v hajzru, letí v hajzru. Hodíš ho v eníčku, udrží ti eníčko téměř do konce a to je prostě super. To je takový Envy převlečený za midrange. Ano. Jo? To není vůbec jako to. Hodně myšlenka. Dlouhý Envy. No. Ale já si myslím, že to těch 0,5, že to tam má. Ale... Jo, něco tam je. On jo. Taky bude strašně dělat vítr. Tady začalo malinko foukat a ten protivítr s tím trošku hejbe. No. A taky záleží na tom, jak silový jste hráči. Ale když to řeknu, do 80 metrů ten disk poletí fakt úplně rovně. Pak když to budete rvát k tomu kilu a dál, když na to máte, tak tam nějaký flip asi bude prostě, no. My jsme ten disk takhle testovali, takže jsme si házeli proti sobě na 80-90. No, 80-90 metrů. No. A tam už se to jako ta 0,5 jakoby projevovala, ale na 70 metrů ten disk bude opravdu bude rovnej, no. No nic, pojďte se s náma podívat na nějaký ty hody. A ještě jenom malý doplněk, jo. Ten disk se fakt skvěle drží. Hmota, core, fak libovka. To je zajímavost, jo, ještě než hodím, si můžu, no, soukromá chvilka, přesně se budu zpívat. Kluci, všechny disky budou nazývat po ptácích žijících v Česku. To je taková informace. A hmoty se budou jmenovat podle dřevin. A tohleto je hmota kor. A byl jsem poučen, že to je, a teď abych to řekl správně, z lísky, jako střed té lísky. Jádro lísky. Takže kluci to mají promyšlený. Mají to promyšlený. No nic, hele, teď to jdem šlehnout tam na koš. Uvidíme, začnem trošku z ostra, je to 95 metrů. No, minul jsem osu, ale těch 95 metrů letělo. A teď jste tam viděli to mírňoučký eníčko, který bylo táhlý až úplně do konce. Ale ty jsi 95 metrů o 5 metrů přehodil, že? No tak dobře, tak tu máme stovku za vranem! A teď nám to ukáže, nechci, Jerry. Nechci. Ne. Dva, já si pak dám dva tam. Jde si čak. Mě se baví koukat. Tak hele, teď zkusíme čistý hajzr, jo? Je to
o chlup kratší, ale tady bylo vidět, ten disk vylítne v hajzru, malinko flipne, drží dokonce, lítá to jako... K nám začal mírně se foukat a Mumak si dal rovnej a hajzer, tak já si jenom anhajzer a anhajzer. Uvidíme, půjdeme to na tu jamku zpátky. Ty disky se fakt dobře drží. To je dobrý. To je fakt dobrý. Jako. Ale ne, že bych chtěl podlejzat českým výrobcům, jo. Ale ty vole, tohle jsem to asi nečekal. Jestli tohle bude pokračovat dál, kluci, ty vole, možná podvedu RVP, ty vole. Zkusíme ještě větší Anheuser. Podívej se, co dělá ten disk, to je... Já ho chci! Hele, jsme plný dojmu. Obzvlášť ty, já jsem si všichni včera 2 hodinky házel. Hele... A držku jsem měl roztaženou asi jako ty teď včera. První Anheuser byl fakt jenom mírnej, že jsem to jenom přitlačil palcem. A on to fakt unes to, co jsem chtěl unes až do konce. A do toho druhého jsem poslal vysoko, dal jsem ho trošičku víc do toho Anheuseru a na konci mi už padal, jakoby se srovnával a dopadal mi v rovině prostě na tu prdelku, fakt super. Ani neměl tendenci se jakoby přetáčet moc, že by pak byla jako ostrá hrana a měl tendenci odrolovat. Je to velmi hravý disk. No, abyste věřili, jak to hezky lítá, tak ať hodíš Eníčko, velký nebo malý, tady malý, jsou kluci havraní. Tak teď zkusíme trošku nátěrku. Mírně z kopce. Udělal jsem si 12 kroků zpátky, aby to bylo rovných 120 metrů ke koši. A jdu to tam natří! Hele, a budeš to, mírně to podhodíš? Jo. Jo? Hodím to v mírným hajzru, aby si flipnul. Zkusíme to. Ach, chyní uvejška! To jsem si moc věřil. Ale let hezkej. Letí to hezky. Se jdem zase rozplývat. Tak co? Hele, tenhle disk je jasný. Tenhle ten udělá radost opravdu spoustě lidem. Spoustě jo. lidem. Ať seš silový nebo nejsi silový. Hele, ty mírně silový hráči, kteří jsou trošku technický, tak jim tenhle ten disk neskutečně pomůže, protože to bude pro ně rovný a na konci buď jistý fate, anebo to rovně spadne dolů. A hlavně to bude dlouhý. Ten disk fakt strašně dlouhý. Ano. Já bych fakt řekl, že je to něco mezi midrangem a fairway. Hele, já jsem nad tím úplně stejně včera přemýšlel. Mně taky přijde, že ten disk letí pomalu jak midrange a daleko jak fairway. No, jako... Kucí klobouček, ty vole, fakt jako... Dobrý. Je to dobrý. A my ho půjdeme vyzkoušet... Na forehandy. 1,50 metrů... A forehandem. Heiser. A ty jsi se snažil počítat si metrem, ale to je dobrý. A teď to zkusím z druhé strany. Jo, Feničko, no jasně. Feničko, jo. To je zlaťák. Byl ten něžnej a bylo to dobrý. To je zlaťák, Brandy neumím. Vítr mi fouká ještě také ze strany, takže to bude ta škařice, ale zkusíme to. Disk taky. Tak hajzer. Ale tady to je ten výtok. Ten hajzer jde hodit a měl jsem s tím větrem počítat. Ale ty disky jsou fakt dobrý. Ale ty disky mě fakt baví. Mě taky. Já jsem včera se vykašlal na patování, na všechno. A 2,5 hodiny jsem si tam s nima házel, pak jsem si dal ještě jedno kolečko. Dobrý to bylo, fakt dobrý. Mě jako baví objevovat, co ten disk umí, co ještě udrží, co už ne. Hele, ona ta radost vždycky z toho nového disku je jako to, ale málo u kterého disku jsem vydržel tak dlouho, že by měl tak jako univerzální použití. Víš, že se s ním fakt dá házet cokoliv.
A teď, teď nastává ta otázka, jak dlouho ten disk udrží tyhle ty vlastnosti? Hele, já jsem se na to ptal Pepi Cacha. No. Říkal, že ho hází už 3 měsíce. A co nevím, řekne... jak je to možné, když jde do prodeje teprve 2. třetí. A co řekne Pepa? 2023. A říkal, že mu dali fakt dost jako zabrat. Že ho s ním mlátili vozem, o šutry, o to, a že to lítá pořád stejně. Já jsem tady skeptický trošku. Ale kluci, já vám doufám a fakt jako hrozně moc si to přeju, abyste měli pravdu, ale... Prostě to ukáže čas, tím nikdo nic teď neudělá. Tak, no. Tak s tím nic neprovedeme. Ale zase na druhou stranu, ukaž mi značku, kromě MVP. Jasně. Která se neobouchají. Jo, je to tak, no, je to tak. Jako MVPčka se taky obouchají, ale ne tolik. Taky. Ne tak, tak rychle. Ale to je jenom proto, že jsme MVPčkáři. No, pochopitelně. Takže nějakých 55 a 50 metrů, možná 60. To 60. Ale už jsem fakt proti větru. Dobře, foukají nějaký 4 metry, ale prostě je to proti větru. Tak jenom krátký příhozovej a uvidíme, co musím provedat. Jo, ale to je super, já jsem se bál, tak jsem ho trošku podhodil, tak teďka ne, teďka půjde fakt rovně. To je to, o čem mluvím. To je to, o čem mluvím. Doufám, že to bude vidět. Když testujeme, tak řádně. To znamená... Humber. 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 Kde uběhnu? Tamhle na koš, takže už ho pěkně nakloním. A to bylo rychlý. Jo? Proč ne? Ale je potřeba to vidět. Takže vůbec nebylo potřeba naklánět, ne? Nebude. Mohl jsem jít rovně. Takže... Půjdeme teď druhý hod přes hlavu, Tomahawk. Tam uvidíme, co to udělá. Já jsem si to myslel. Hodně jsem mu věřil, no, hodně. Vítr to podržel. Ale bylo to pěkný. Jo, no, tohle si chce párkrát vyzkoušet. Je to 55-60 metrů. Ty disky na tohle dolítnou, točí se hodně rychle. Jo, tady už u těchto disků nejsou na to určeně, aby se s nima házeli na velkou vzdálenost, ale na přesnost. Budou se rychle otáčet. Ale já už mám jedno za sebou a teďka si Primumák hodí jedno dlouhý eníčko. Tamhle je koš. Nebo tamhle. Tamhle. Půjdu tamhle na věž, jo? Tak ukáž ty, ukáž. Parking pod koš. Teď to změříme. By se to nelíbilo? Mně se to líbilo. Kolik to je? 90? 85? Vůbec netuším. Tak já vám to změřím. Já to chci změřit jenom z toho důvodu, ne kvůli té vzdálenosti, ale byste viděli, že ten disk to udržel celou dobu a dopad na hranu a udělal malinký rolíček. 85. 85. Takže 85 celou dobu v mírném hajzru. Krásný. Já mám nápad. Čeryho jsem asi inspiroval. Ne, nebo to ne, inspiroval. Ale 85 metrů to už je slušná vzdálenost. Pozor. A Jerry to přitáh do hajzříčku a má tam těch 85 metrů taky. Já jsem nedal 100% magii, ani 90, tohle to bylo tak, takový protažený hod ze zápěstí. A že jsem tam dohodil? Jo. Já neříkám, že jsem pod košem, ale dohodil jsem tam. Ten strom je na úrovni koše, no. Který strefil. To jsou divný disky tohle. Takže prosím vás, 2. třetí, než nám je vykoupíte, jo? Tak určitě Jiryho to hrozně baví. Ne, ne, ne. A konečně si říkáš, že to je to? Teď je to odsak 90, asi 3 nebo 4 metrů ke koši, od tohohle koše. A je to doproti větru, jo? Bacha na to. Já se pokusím nepřidat sílu. Mě to strašně láká prostě, jo? Ale prostě pokusím se hodit stejnou silou, jako jsem tomu koši. Pojď! No, to bylo krátší, no, ale byl napadal. Krátký o 5 metrů, ale... Hele, přidal jsem trošku. Nebudu lhát, že ne? Ale prostě... Dobře, 90 metrů z místa? Protože jiným hodem? Ale já z místa házet neumím. Je
nejde. Tak já to tam prostě napíšu. To je závěrečný hod, asi ne. Já se... Já jsem ho poňahněl proti tomu větru. Jsem kratší, ale líčí to prostě hezky. Takže hele, hodů tam máte docela dost. Přesně tak. My hrozně moc děkujeme klukům za zapůjčení a kluci, sorry, ale my vám je nevrátíme. Ne, ty vole, tohle, ne, fakt ne. Jdou prostě do begu a jediný, co budeme od vás ještě potřebovat, je, že bychom na nich měli hrozně rádi, když tam není podíl. Vaše podpisy. Tak podpisy. 3 podpisy a by nám udělal jako radost. Tak. Že... No, udělalo prostě. No prostě, hele, bavilo nás to natolik, že jsme se rozhodli, já to za sebe řeknu, mě putuje do begu. 100%. A já se ho v sobotu už vyzkouším. Jako mě ten disk baví a těm kadaňským ještě bude fakt suprový. Jako. No, takže my se s ním v Kadaní hezky zaházíme. Hele, pro vás, 2. března 2023, doufám, že to říkám správně, jde do prodeje First Run Havrana, koupíte ho na všech českých e-shopech, zabývající se disc golfem. A jestli k tomu můžu něco dodat, 100%. Tak já jsem si to nikdy neřekl u žádného disku, ale tenhle ten disk potěší úplně každého hráče. Ať jste začátečník, méně silový hráč, trošku pokročilej nebo profík, prostě tenhle ten disk udělá fakt podle mě radost každému. Fakt udělá radost každému. Takže Wingmani, tohle se vám fakt Pecka, povedlo. Bylo. Jako fakt dobrý. No doufám, že budete pokračovat tímhle způsobem dál, abych si představoval nějaký pěkný patr. A měl by se líbil nějaký fairway. A kdyby ten fairway měl tyhle ty vlastnosti, tak to bylo hezký. Hele, my se s váma loučíme. Mějte se hezky. Sdílejte, lajkujte. To vy znáte. Cinkejte, to znáte, tady ty bluffy. Prostě. A nezapomeňte si koupit Havrana. Tak, je fakt dobrý. Hele, a není to proto, že tomu děláme reklamu, ale prostě je to tak. Takže hele. Pa, pa. Ahoj.